Vítejte u dnešního videa. Psychické neboli duševní problémy znepříjemňují lidem život už od nepaměti a podle statistik v dnešní době trpí nějakou duševní nemocí každý pátý Čech. Jako duševní nemoci se označují jak stavy podmíněné vrozenými dispozicemi člověka, tak i stavy, u nichž se za rozhodující příčinu vzniku pokládá vliv prostředí nebo zažité trauma. Pojďme se tedy v dnešním videu podívat na 5 nejčastějších psychických poruch, panujících v naší společnosti. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Schizofrenie. Schizofrenie je duševní onemocnění řadící se mezi psychotické poruchy, postihující stejně muže i ženy. Obvykle se projeví mezi 15. až 35. rokem života a příčiny schizofrenie nejsou zcela jasné. Schizofrenie se projevuje zejména poruchami myšlení, poruchami vnímání a poruchami jednání. Pacienti tak například vidí a slyší věci, které nejsou skutečné a uzavírají se do vlastního světa. Často se jedná o představu spiknutí, kdy je nemocný přesvědčen, že ho někdo sleduje a chystá proti němu útok. Jindy si pacient zase představuje, že je superhrdina s nadpřirozenými schopnostmi. Schizofrenici také často vedou dialogy s hlasy, které slyší jen oni, a tyto zvukové halucinace mohou být nebezpečné jak pro ně, tak i jejich okolí. Mozek schizofrenika později ztrácí schopnost filtrovat, co se děje uvnitř jejich hlavy a co je skutečné. Čtvrté místo. Bipolární porucha. Toto onemocnění se vyznačuje střídáním období mánie a deprese. Proto je bipolární porucha označována také jako maniodepresivní psychóza. Jedná se tedy o závažné psychické onemocnění, během kterého pacient prožívá prudké změny nálad. Takže zatímco během mánie dotyčný prožívá pocit absolutního štěstí, dobré nálady, má spoustu energie, ztrácí potřebu spánku a cítí se být ve všech směrech nejlepší a neporazitelný, během období deprese je to přesně naopak. Tento stav je charakteristický poklesem nálady, snížením energie a životní i psychické aktivity. Pacient v tomto období vypadá smutně, unaveně, strápeně, vyhýbá se kontaktu s lidmi a nezřídka přichází i myšlenky na sebevraždu. Jednotlivá období pak mohou být různě dlouhá s různou intenzitou. Třetí místo. Úzkostné poruchy. Úzkostné poruchy patří mezi velmi častá duševní onemocnění, pro která je charakteristická přítomnost nadměrného, nepříjemného a opakujícího se pocitu úzkosti. Mezi úzkostné poruchy patří například různé druhy fobií, panická porucha a generalizovaná úzkostná porucha, kdy pacient trpí neovladatelným a neadekvátním strachem z konkrétního objektu nebo situace. V případě fobií se nejčastěji jedná o strach z výšek, z uzavřených prostor, konkrétních zvířat nebo při sociální fobii při veřejném projevu nebo vedení dialogu s cizím člověkem. Protože jde o neurotické poruchy, není u úzkostných poruch narušeno vnímání reality, jako třeba u schizofrenie. Člověk postižený úzkostnými poruchami si většinou uvědomuje nesmyslnost svých pocitů, přesto není schopen jim čelit a ovládat je. Druhé místo. Závislost. Mezi duševní poruchy svým způsobem patří i závislosti, i když se na ně často zapomíná. Závislostí se v užším kontextu rozumí dlouhodobý trvalý vztah k někomu nebo něčemu, vycházející z pocitu silné touhy nebo potřeby toto uspokojit. Takový stav pak silně ovlivňuje jednání závislého člověka a omezuje jeho svobodu. Závislosti dělíme na látkové, jako je například alkohol či drogy, a nelátkové, kam patří závislost na hraní her, sexu, práci a tak podobně. Mezi příznaky závislosti pak patří intenzivní chuť vůči předmětu, vytlačování a zanedbávání jiných potřeb, snížené sebeovládání či abstinenční příznaky po vysazení. Léčba závislosti je pak velice náročná a dlouhodobá, jelikož je často spojena s celkovou změnou životních návyků, prostředí a lidí, se kterými se dotyčná osoba schází. První místo. Deprese. Depresí se rozumí stav, kdy nemocný cítí smutek, prázdnotu, je unavený, do ničeho se mu nechce a jeho život ztrácí smysl. Možná si říkáte, že tím jste si také někdy prošli, ovšem běžná krátkodobá deprese se od té diagnostikované liší. Zatímco vám depresi vyvolala například nějaká negativní událost a trvala na nejvýš pár dní,
Deprese jako onemocnění žádný důvod mít nemusí. Je dlouhotrvající a v těžších formách může být do konce životu nebezpečná. Pacient má tak dlouhodobě zhoršenou náladu, pocity beznaděje a bezvýchodnosti, přestává se zajímat o dřívější příjemné aktivity a přidávají se i poruchy soustředění, spánku, stravování či paměti. Zhruba 2/3 nemocných prožívají silné úzkostné stavy, které sebou přináší i sebevražedné myšlenky. Léčba probíhá současně pomocí antidepresiv a pravidelné psychoterapie. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.